Dobrý den, sledujete magazín z Uherského Brodu. Dlouhých 26 let se chodili Broďané bavit do diskoklubu Tropik. Nájemce se však rozhodl smlouvu ukončit. Čtvrtstoletí se chodili nejen místní bavit do prostor Sokolovny v Uherském Brodě. K poslednímu dubnu však klub Tropik končí. Prostory Sokolovny využívají samozřejmě hlavně sportovci. Co se týče té sportovní části, co se týče kulturní části, tak prostory Sokolovny momentálně využívá malý sál divadlo Brod, která se uchylilo pod naše křídla. V Sokolovně se nachází také bar a restaurace. Prostory velkého sálu si pronajímal diskoklub, který 31. ledna vypověděl smlouvu. Tu se rozhodl ukončit především z důvodu nízkých zisků. Byla bych moc ráda, kdyby se ty prostory využívaly opravdu k té kulturní části. To znamená, tak jak to bylo dřív, v malém sále to divadlo, tam bylo původně loutkové divadlo, momentálně je tam teda to předělané na ty divadelní prostory, takový malinký sál pro asi cirka 90 lidí. A ten velký sál, ten Tropik současný, byl velký sál s tím, že tam bylo vlastně velmi moderní jeviště s propadlištěm na tehdejší dobu. Pořádali se tam různé akce, ať to byly koncerty, divadla, kino. Provozovatel bude hledat další nájemce. Jak prozradila Sabina Běhunková, už teď se schází různorodé návrhy na využití přibližně 250 metrů čtverečních hlavního sálu. Rozhodovat o výběru bude výbor jednoty. Jak bude v budoucnu vypadat Uherský Brod? Danou otázkou se zabývali studenti Vysoké školy technické v Brně. Ve středu 28. února představí v rámci prezentace historické jádro města očima studentů architektury inspirativní návrhy. Jedná se především o revitalizaci veřejných prostranství v centru města. Prezentace prací začíná v 16 hodin a setkání proběhne v malém sále Domu kultury. Akce je určená pro širokou veřejnost. Uherskobrodské planetárium připravilo na jarní prázdniny pestrý program. Jednou z akcí byla také procházka sluneční soustavou. Proletět se s Gagarinem nebo probádat povrch měsíce mohli návštěvníci, kteří zavítali na promítání v planetáriu. Jednou z akcí byla také procházka planetární stezkou, která se konala ve čtvrtek 22. února a začala povídáním u modelu slunce. Půjdeme procházkou po části stezky, to znamená až planetáriu, kde bude navazovat tedy ten další program promítání zase oblohy únorové a nějaký film přidáme. Délka stezky je 7 kilometrů. Jednotlivá zastavení doplňují informační panely. Materiál, ze kterého jsou planetky vyrobeny, byl vybrán tak, aby struktura a barva korespondovala s povrchem jednotlivých planet. Trasa začíná vedle přechodové lávky a končí směrem na sever od města u obce Maršov. Tím, že ty vzdálenosti ve vesmíru, vzdálenosti planet, my přineseme do pozemského prostředí, takže si můžeme ty redukované vzdálenosti vlastně odšlapat, projít a tím pádem dostaneme větší představu o těch vzdálenostech, než když jich vidíme někde na obrázku. Planetárium pořádá podobné akce celoročně. Nejbližší promítání se koná 27. února v 17 hodin. Pro ty, kteří chtějí vidět skutečné nebe, připravila hvězdárna pozorování noční oblohy. To se uskuteční ve středu 28. února. Pěvecká přehlídka Zaspívej Slavíčku má na Slovácku dlouhou historii. Letos se uskuteční už 43. ročník. Předvýběrové kolo dětí z Uherskobrodska se konalo 14. února v prostorách kulturního domu. Cílem bylo podpořit děti ke zpěvu lidových písní, získat přehled o výrazných talentech a vybrat ty nejlepší do oblastní přehlídky. Ta se uskuteční 18. března v Uherském Hradišti. Předcházedy bude i zkouška, která je určena postupujícím. Ta se bude konat 25. února mezi 9. a 12. hodinou v Uherskobrodském domě kultury. Předvýběrové kolo přivítalo více než 200 zpěváčků, dalšího se zúčastní 31 dětí. Z nich 22 postoupí do zpěváčka Slovácka ve Velké nad Veličkou nebo v Dolních Bojanovicích. Ode mne to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne. Naschledanou.